něco cítit. Musím připustit, že vy orkové jste houževnatější, než jak si na vás pamatuju. Myslel jsem, že svoji krutost obracíte vzájemně proti sobě. Tohle není ta horda, na kterou si ty pamatuješ, starče. Už nemáme žádný zájem na dobývání nebo vraždění. Hříchy svých předků jsme splatili krví. Co pak může krev odčinit genocidu orků? Tvoje horda zabila bezpočet nevinných po celém Stormwindu a Lorderol. Opravdu si myslíš, že můžeš všechnu tu vinu prostě jen tak smést? Nikoli. Tvá rasa se nikdy nezmění a já proti vám nepřestanu. Seltar! Prašivé přesky! Uvolni bestu! Pesáky a drávost! Smrt špinavcům! Seltar! Uvolni moji sílu! Prašivé přesky! Smrt špinavcům! Jedná mnoha! Je po všem! Vzdejte se, lidé! Otče, proč jsi mě neposlechl? Byl to především hrdý bojovník, Jaino. Zapamatuj si ho právě takového. Durotaru už nehrozí žádné nebezpečí. S těmito lidmi už nemáme žádné spory. Tvůj ostrov opustíme v míru, Jaino. Přísahám, že sem už nikdy více nevstoupíme. S Bohem, čarodějko. Zachránil si náš národ, Rexar. Za to se ti nemohu nikdy odměnit. Chceš se vrátit do Durotaru s námi a založit tam svůj nový domov? Vždy budu patřit k hordě. Vždy budu s ní, když mě bude potřebovat. S Bohem.